Petry Bárnovi uvádí film o silnici rozmáznutýho fracka. Jo. Emo, ty tady budeš hlídat svýho bráchu, jo? Toho Mikuláše. A je... Hele, řekni mi něco. Budeš ho hlídat normálně, dostaneš potom kapesný 200. Přidej 3 a platí. Tak dobře, 500 a budeš ho tady hlídat. A ne, aby spadnul pod silnici. Jasně. Mama? Můžu jít na druhou stranu? Ale jasně, holčičko, ale vezmi sebou toho svýho bratříčka. Je to moje mazličko. Ale svého bratra nechala doma. Spíš na silnici. Ale najednou vyběhne maminka. Mikuláši, to nesmíš dělat, jestli tě ještě jednou uvidím v té silnici. Dostaneš takový nářez, že jsi to ještě neviděl a nedokážeš si ani jeden den shrnout. A to uvidíš, jo. Je mrtvý. Ježiši Majda, Mikuláši, ty jsi mrtvej. Už to jenom pár facet. Musíme uspořádat párty. A tak Emma, když uviděla Mikuláše, uspořádala párty, na který nikdo nebrečel, protože ho neměli rádi. Ale maminka zatím uspořádala pohřeb, na který Eva zase nedorazila. Tak Emma šla do děcáku a maminka si pořídila dalšího Mikuláše. A králíčka. Jmenovala se Belinka a žili spolu šťastně až do skonání světa.